třetí místo. Tomáš Navrátil, ještě o rok mladší, reprezentuje Hard Attack Racing a svedl s Dominikem Ošákem ve finálové jízdě velice vyrovnaný souboj a opravdu rozhodovali maličkosti. Jak už bylo řečeno, trať na Molínci nemá úplně špičkové parametry, protože je dlouhá jenom 1400 metrů a má převýšení metrů 175, což jsou zhruba poloviční a ještě menší údaje v porovnání třeba s kouty, ale zase je velice spravedlivá a je nejlepší lyťáky. Dominik Lošák se jako jediný ze špičky závodníků ve finále nezlepšil. Sice se znovu dostal pod 4 minuty, ale tentokrát to stačilo až na druhé místo. To už je vítězná jízda Tomáše Navrátila, který byl po semifinále až třetí v pořadí. Závodník týmu Head Attack Racing se zatím v sezóně potýká s nevyrovnanými výkony. Na Molínci byl druhý, ale třeba v koutech nad Desnou skončil až pátý. A Tomáš Navrátil je prvním rokem juniorské kategorie, tudíž to ještě příští rok a určitě od začátku sezóny je v jeho výkonnosti určitě progres a je určitě nový junior. Dneska to dopadlo na výbornou, akorát semifinále mi nějak nevyšlo, kvůli přestávky, tam kvůli chyb a finále jsem napravil zlepšení, to je o dost vteřin, takže zbukaj. Ještě je závod v Liberci na Ještědu, tam taky budu chtět něco. Mu to ovšem úplně nevyšlo, byl až pátý. Máme Tomáše Navrátila, pohárového lídra se startovním číslem 301, který měl na svém kontě předtímhle závodem už dva vítězné. To bylo druhé místo a stříbro. Tomáš Navrátil pokazil jediný závod a tím bylo v finále ve Špindlerově v Líně, ale jinak letos neměl prakticky konkurenci, což potvrdil Liberci, vyhrál obě jízdy a je nový mistr republiky a také vítěz poháru. Teď trénink se dělá, akorát včera jsem si trochu natáhl před lodí, takže mi to trochu bolelo, ale to semifinále dneska jsem si vzal v pohodě. Byl jsem první a v finále jsem si ještě čas zlepšil o vteřinu a padlo to nám.